Pane Štědroň, takže děkuji, že jste přijal to v podstatě pozvání na to, že bychom spolu udělali rozhovor ohledně problematiky vodárenství. Vy jste jeden z kandidátů do Senátu, který byl dlouhou dobu v zastupitelstvu města, takže znáte tu problematiku z pohledu politiků nebo komunálních politiků. A my ty otázky, které klademe, jsou v podstatě pro všechny stejné. Souvisí s tím, jak mají být spravované ty přirozené monopoly. Jo? To znamená, první otázka, my jsme vám ji i poslali, vy jste na ně odpověděl, právě proto ten rozhovor děláme, aby lidé věděli, že si za těmi názory stojíte. První otázka, prosím vás, je pro všechny stejná. Kdo má mít v rukou vodárenskou infrastrukturu, prodej vody, distribuci vody, čištění vody, peněžní toky z vody a zisky z vody? Budu se snažit, a tím se omlouvám případným posluchačům, že toto je téma pro mě na 3 hodiny asi, ale já se budu snažit vtlačit mezi 20. a 30. minutu našeho rozhovoru s panem Novotným. Ještě jednomu děkuju za tu práci, kterou dělá. On to naznačil už v předchozích relacích i v tom, co jsem dostal písemně jako otázky, a to, že my mluvíme o přirozeném monopolu. Bez pochopení, co to je přirozený monopol a co to je nákladová cena, my si nejsme schopni vysvětlit a pochopit, proč tyto podniky vodárenské, energetické, částečně v odpadovém hospodářství musí do budoucna být spravovány obcí, krajem či státem. Bez tohoto pochopení přirozeného monopolu a co to je nákladová cena, to lidé nechápou, nekomunikují, nerozumí tomu. Měl jsem teďka rozhovor na toto téma s jedním podnikatelem a ten samozřejmě nevěděl, o čem mluvím hned. Měl otázky na nákladovou cenu, ale nechtěl si připustit diskusi o tom, co to je přirozený monopol. Takže stručně, musí to být, to už jsem řekl, ve správě obce, kraje či státu, případně družstva, proto, že do tohoto baráku, i do baráku, ve kterém sedí pan Novotný nebo případný posluchač tady tohoto rozhovoru, vede jenom jedna trubka s pitnou vodou a jedna trubka jde ven se znečištěnou vodou, která původně byla přivedena do toho baráku tou pitnou vodou, tou jednou trubkou. Žádná konkurence. S elektrickýma drátama je to samé, odpadové hospodářství trošku složitější, ale je to podobné. To znamená, tady není konkurence. Jestliže není konkurence, není trh. Jestliže není trh, tak cenotvorba musí vypadat jinak, než když vyrábím auta, košile, trenky, stoly, tušky, knihy. Miliony výrobků, které tady nebudu jmenovat, protože mám jenom 25 minut. Rozumíte? Miliony výrobků. U přirozeného monopolu právě, ale tato konkurence neexistuje. Neexistuje. Proto, když se někdo chopí tady tohoto přirozeného monopolu a ty zločinecké bandy, které tady vtrhly v 90. letech, to moc dobře věděli, tak samozřejmě si tu cenotvorbu dělá sám a dostáváme se pomaličku k cenotvorbě a k tomu, co to je nákladová cena. Takže věřte tomu, vážení posluchači, že vysvětlit, co to je přirozený monopol, na margo toho chci říct, že se k tomu vyjádřil nenápadně teďka v nedělních otázkách i bývalý generální guvernér České národní banky, nebudu jmenovat, že tam vidí i fyzikální podstatu, jako ekonom se k tomu vyjádřil, protože oni tomu nerozumí moc. Že tam je fyzikální podstata té nekonkurence u tady těchto oborů, které jsem vyjmenoval, opakují znovu vodní hospodářství, částečně odpadové hospodářství a energetika. Tak, jak správně položil v otázce tuto definici pan Novotný. Takže on to vzal z této strany a z druhé strany, samozřejmě teďka, protože čtu Euro, Ekonoma, Hrod, Echo a další týdeníky, tak se k tomu vyjadřili i tam, že samozřejmě spravovat tyto podniky je něco jiného, než vyrábět prostě tanky anebo boty. Jo, tam je všude konkurence, ale tady konkurence není. Proto se tomu říká přirozený monopol, proto jsem se snažil to vysvětlit tak polopatisticky. Protože když se podíváte do Wikipedie na definici, co to je přirozený monopol, případně do učebnic ekonomie, tak uslyšíte neuvěřitelné slovní ekvilibristiky, kterým nebudete rozumět. Ale podstata je v tom, není tady konkurence. Proto máme právo se pídit potom, aby správa a cenotvorba byla v majetku, to v podstatě odpovídá přímé demokracii, v majetku lidu a budou o tom rozhodovat radnice, krajské zastupitelstva, případně stát, pokud jde o energetiku, ale o ČEZu se tady nebudeme bavit, to bychom nestihli. Takže to je první věc, nesmírně důležitá, pochopit, co to je přirozený monopol. Proč celá nadace Pravdy o vodě a pan Novotný a více lidí v republice, nejenom já se o to nakonec snažím taky 20 roku, se pídíme potom, abychom vysvětlili lidem, že tady se dějí prostě zločiny na tom, že platíme něco, co platit v takové výši nemusíme. Nemusíme. Věřte tomu, že oni, ti zahraniční cizáci, co vlastní tyto podniky, se nám smějí. To je důležité a moje politické stanovisko nesmírně důležité. Oni se nám smějí, za břicha se popadají, za ovce nás mají. Že my si toto necháme dovolit. Protože v zahraničí, jak víte, pomalu mám kolegu, který se vrátil z Kanady, utekl po 69. nějak, vrátil se, teďka tady žije už, tak se diví, že energetika je prostě, není ve správě obcí a tak dále, a tak dále. Takže toto je nesmírně důležité. Oni nás považují prostě za méněcenné, že my si toto necháme líbit, že prostě platíme 120 místo, abychom platili 100. Když to řeknu tak, aby to pochopili všichni. K té cenotvorbě se dostanu v další odpovědi na otázku, kterou má pan Novotný, ale tady jsem to chtěl zdůvodnit. Opakuji znovu, je to pro mě téma na hodinu, dvě, abych vysvětlil naprosto každému, co to je přirozený monopol. Pane Štědroň, tomu podnikateli, jak jsem já vám o tom hovořil. Omlouvám, že vám skočím do řeči. Se mi to nepodařilo. Omlouvám se, že vám skočím do řeči, protože si myslím, že se to vysvětlil dobře. Jo? Nebo jako podstatu jste řekl, nemá smysl. Ti lidé, kteří toto nepochopí po tom prvním vysvětlení, teď v tuto chvíli nepůjdou ani volit a nechodí většinou volit. Berte, že se bavíte s lidmi, kteří přece jenom nějaký základní ekonomický pohled mají. A tak, jak jste to vysvětlil, podle mě selským rozumem dobře, tak to stačí, nemusíme k tomu. Šel bych k té, jestli můžu poprosit, jestli to nevadí, tak bych šel k té druhé otázce. Ano, děkuju. Která souvisí, aby to navázalo, která souvisí s tím, co jste v podstatě říkal. To je, ať už je to cenotvorba, než spíš to, kde ty peníze, když se od těch lidí vyberou, vlastně skončí v okamžiku, kdy to má v rukou město a kdy skončí v okamžiku, kdy to má v rukou zahraniční subjekt. Nemusí to být ani tak úplně o té cenotvorbě, protože je jasné, že vždycky ti lidé zaplatí náklady na všechno, ale potom je otázka, když už teda všechno zaplatím, tak kde skončí zisk a kdo ovládá ty peněžní toky v okamžiku, kdy to vlastní město a kdy to vlastní koncern, jestli můžu touhletou, jo, tak tímto směrem. Ale samozřejmě řekněte, ano, teď co potřebujete k tomu říct, tomu řekněte, to je samozřejmě, jo, já chápu, že to chcete vysvětlit. Dobře, jak jste naznačoval ty otázky, jak jsme se hovořili, dostanu se k cenotvorbě, tak jak jste teďka řekl, ale jenom abychom byli přesní, jo? Tu vodu nám nikdo samozřejmě neukrát, spravují to státní podniky Vltava, Labe, Ohře, Morava a Odra, povodí Odry a tak dále se to jmenuje vždycky státní podnik, takže vodu nám nikdo neukrádá, ani neukradne, to nemůže nikdo odnést. A privatizace probíhala různě v různých městech. Já budu mluvit jenom o Ostravě, než se dostanu k cenotvorbě. Tady z původního Severomoravského podniku Vodáren a kanalizací se to rozštěpilo na dva podniky, SMVAK dnešní a OVAG, Severomoravské vodovody a kanalizace a Ostravské vodovody a kanalizace. Jako jediný občan v tomto městě jsem u toho byl od začátku, to znamená od roku 1992 do roku 1998. Já to jenom říkám proto, já jsem tam dělal, musím se přiznat, náměstka primátora, jenom proto, aby si lidi nemysleli, že nevím, o čem mluvím. Opakuji znovu, jako jediný občan v tomto městě jsem u toho byl od začátku. Protože samozřejmě na začátku byl primátor, ale bohužel Jiří Smejkal už není mezi námi a nedožil se toho roku, kdy už to bylo všechno hotovo. Takže my jsme a potom už tam nejezdil, protože tak, dožil se, ale on už potom nebyl primátorem, protože byl odvolán ale to teďka tady nebudu řešit, ale já jsem zůstal a byl jsem u toho až do toho roku 98. Probíhala ta privatizace kuponovou metodou, tedy zločineckou, ale tu samozřejmě město absolutně, a to se mnou určitě každý bude posluchač souhlasit, tu město nemohlo jako zastupitelstvo ovlivnit, to prostě tam šlo někde z Prahy a my jsme realizovali to, co se, nebo ono se realizovalo to, co se vymyslelo v Praze. Vznikl OVAG jako správcovská organizace majetku města, asi 1000 kilometrů vodovodu a kanalizací máme v majetku města, 1000 kilometrů vodovodu a 1000 kilometrů kanalizací, o vodovodu je asi o 200 kilometrů víc. V kilometrech mluvím, ano. A OVAG je pouze správcovská organizace, která spravuje tady tuto síť. U SMVAKu bohužel ovšem, tam bylo zprivatizováno všechno. Jo, i ty trubky, celý vlastně, nebo skoro celý Ostravský oblastní vodovod. Ale k tomu se nebudu vracet, to je složitější, nemáme tolik minut. Takže tady nemůžeme vytknout, že by společnost se tam dostala nezákonně. Ona prostě si koupila od DIKu ty jejich kuponové knížky a dostala se tak do OVAKu. Dneska tam má dominantní postavení a je tam a já naznačím, jak se z toho dostaneme ven, jak to máme samozřejmě ve volebních programech už dlouhodobě. Upozorňuji, že dlouhodobě. Já jsem kandidoval do zastupitelstva města, které já kandiduji od roku 1990. 90, jo, to nebyla chyba teďka, co jsem řekl. Takže už před 8 lety jsme měli ve volebním programu, že správa vodovodu a kanalizací musí pod město v dominantním postavení. Teďka tam máme asi jenom 30%, to je málo. Takže není to něco, na co bychom přišli včera. Jo? Je to dlouhodobý proces, tak jak dlouhodobě bije hlavou do zdí pan Novotný a děkuju mu za to ještě jednou. Tedy privatizace takto proběhla, kuponovka, dostali se tam legálně, teďka mají dominantní postavení, protože skupovali pořád od těch majitelů. A teď k cenotvorbě. Proč by město mělo mít dominantní postavení, to znamená 80-90%, my tam nemusíme mít 100%, jako drtivý majitel tam prostě budeme mít cenotvorbu protože jsme největší majitel, až se k tomu dostaneme, pokud teďka ty volby dopadnou dobře pro tuto věc. Protože budeme stanovovat cenu vodného stočného, budeme ji stanovovat jako nákladovou. Nákladová cena je cena, která zajistí režijní náklady toho podniku, mzdy samozřejmě celkově, to znamená nejen mzdy, ale i sociální odvody a tak dále, nákup suroviny, to znamená voda, asi ze 70% nakupujeme vodu od SMVAKu, zbývající zdroje jsou na území města Ostravy, máme tady prameniště v Ostravě, nějaké variabilní náklady a to je všechno. To jsou dominantní náklady, které samozřejmě splátky úvěru, jo, které si veme ta společnost, na ten majetek společnosti, ne na majetek, který patří městu. Do toho nemůže investovat. To není jejich. To nejde i z hlediska daňového zákona. Takže toto je nákladová cena. Toto je nákladová cena. Snad jsem to vysvětlil, lépe by se to vysvětlilo u tabule, věřte tomu, vážení diváci, já jsem o to požádal televizi, když jsem teďka něco natáčel, ale oni tam nemají tabuli, takže nechtěli, že to se nedělá, aby někdo měl tabuli a mohl vysvětlovat lidem, co to je nákladová cena. Nákladová cena všechno občan zaplatí pochopitelně, nemůže se mu dotovat, protože proč? Promiňte, že odboču, ale to s tím souvisí. Proč? No protože město musí platit městskou hromadnou dopravu, filharmonii, zoologickou zahradu, domovy důchodců a podniky, které si na sebe v žádném případě nemůžou vydělat. V žádném případě. Ale voda odpadového hospodářství na sebe si vydělá tím, že občan zaplatí nákladovou cenu, což je normální. A nic proti tomu ten občan nebude mít. Ano, poslouchám. Tady k tomu já řeknu jednu malou poznámku, protože s tím absolutně souhlasím. Voda, prosím vás, nemůže být zdarma už jenom i z toho principu, aby se s ní neplýtvalo. Jo? Já myslím, že každý soudný občan rád zaplatí za to, co spotřebovává, jenom to, co musí. To znamená, jak říkáte, nákladovou cenu, když ví, že všechny ty peníze, které zaplatí, použije ta vodárna na obnovu, na rozvoj, na čistou vodu a na podobné věci, že toto soudní lidé chápou. Jo? A samozřejmě ví, že to v té ceně je, ale z druhé strany určitě nechápou, proč musí téct prostě dividendy, které, proč se generuje na tom poměrně slušný zisk a proč z toho polovinu zisku končí v zahraničí. A to je možná ještě, to je to, co už nesouvisí víceméně s tou nákladovou cenou, protože to souvisí s tím, že když to ovládá soukromý subjekt, tak se chová jinak, než když to ovládá to město. A tohle je věc, na kterou bych se chtěl ještě zeptat právě vás, jo? A zase vás poprosím trošku si couvněte, jo? Jo. Můžu? Ano, jo, děkuju. Já jsem to nedopověděl, pane Novotný. Pardon, jo, jenom ať to tam dořeknete i v téhleté části, možná byste to řekl. Omlouvám se, že jsem vám skočil do řeči. Ano, ne, to já jsem, jenom jste mě přerušil, to nevadí. Já to dovysvětlím. Nákladová cena je to, co jsem teďka řekl, prostě občan zaplatí všechno, co musí zaplatit, aby dostal kvalitní pitnou vodu, aby ta voda, když ji znečiští, byla vyčištěna sběračem, který směřuje do čistiny odpadních vod, jeden z největších v České republice, do čistiny odpadních vod a tam byla vyčištěna a pustěna do Odry. Toto musí zaplatit. Ale nedopověděl jsem to v tom, co se píše v časopisech, které jsem tady vyjmenoval, že existuje nákladová cena a potom zisk. Ta nákladová cena dneska, dejme tomu, aby se to dobře počítalo, nemám tady tabulí, může být 100, ale k tomu, protože to, tam je soukromý majitel a ten chce zisk, se připočítá částka, která tam je jenom proto, aby vytvářela ten zisk. Takže zaplatíme 100 plus 20 třeba a těch 20 se zdaní a jde pryč z České republiky, nejenom z Ostravy, ale z České republiky pryč. Těch 20 prostě nemusí ten občan platit. To je strašně těžké na pochopení. Prostě zaplatím všechno, co musím, včetně splátek úvěru, což je v nákladové ceně, ale nebude tam ta doložka, to imaginární, co si vymyslí ta zahraniční společnost, aby měla zisk. Takže my dneska, já to řeknu konkrétně, platíme v Ostravě 82-83 korun za vodné stočné. Jestliže v zastupitelstvu od příštího týdne bude většina z těch 55 s tím programem, který máme my jako švýcarská demokracie, a tam jsou další samozřejmě, protože už to pochopili i někteří jiní, opakují znovu, že s tím programem jsem kandidoval před 8 lety už. Jestliže pochopí, že tam bude jenom nákladová cena v OVAKu a nebude tam přirážka, kterou si dává zahraniční společnost, tak od 1. ledna 2023 bude cena ne 82 korun nebo 83, ale bude cena 70 nebo 80 korun. Protože toto je cena nákladová, my to nevíme přesně samozřejmě, my to zjistíme, až tam vtrhneme do té společnosti a ta společnost bude dělat to, co chce město, ne co chce zahraniční společnost. My zjistíme, jaká ta nákladová cena je. To není těžké, to není vůbec těžké. My prostě to zjistíme a bude to třeba 78 korun a my nastavíme od 1. ledna cenu 78 korun. Na konci roku zjistíme, ano, měli jsme náklady 100 a výnosy 100. Takže jsme samofinancovatelní. Žádný zisk nebude. Město tady není, pochopte to, od toho, aby ožíralo, okradalo své lidi, kteří bydlí v tom městě. To je přirozený monopol. To nemá nic společného s vodním hospodářstvím Děčína, Odonína nebo Českých Budějovic. To je samostatně věc jenom Ostravy. A Ostrava si řekne na zastupitelstvu, protože tam budou voleni lidé, ano, my nebudeme obírat lidi o nějaký zisk, o to, že dneska mají problémy, kdo ví jaké, a nebudeme jim přidávat ještě ve vodním hospodářství vyšší cenu jenom proto, abychom jim vzali další peníze, které nemají, a ty šli do zastupitelstva města Ostravy, do rozpočtu města Ostravy, kterým disponuje zastupitelstvo města, kterékoliv obce v České republice, že? Která si takovou politiku zvolí, a navýší se zisk, navýší se peníze do rozpočtu, ale my je nepotřebujeme, ty peníze, které vybereme od lidí. To není pára, je to desítky milionů korun, které jsou jako část toho zisku, které by směřovaly do rozpočtu města, které, já nevím, dneska je 8-9 miliard korun. To nás nespasí, ale ty lidi to spasí, jim ti peníze zůstanou v kapsi. Pozor, s cenou tepla to může ročně dělat 5 až 25 tisíc korun. 5 až 25 tisíc korun. Ten rozptyl je velký, protože pochopitelně každý byt je jiný, v každém bytě žije různý počet obyvatel a pochopitelně mají jinou spotřebu vody a tepla. Takže proto ten rozptyl je takový, ale je takový. Prostě zaplatíme 100, ta částka 10, 20 nad tu nákladovou cenu tam prostě nebude, protože město nepotřebuje odírat své lidi, okrádat doslova. Dobré, ale je to pochopitelné, pane Novotný? No, teď jsem vám chtěl říct, že já si myslím, že jste to vysvětlil, tohle stanovisko to lidi podle mě určitě pochopí. A ještě mám poslední věc, protože máme posledních 6 minut, to souvisí s tím, jakou cestou k tomuhle tomu v podstatě dojít. Jedna věc je samozřejmě, kdo o tom rozhodne, to znamená město, to znamená hodně bude záležet na volbách. A druhá věc je logika odkupu té společnosti nebo toho podílu, který ten koncern ovládl, protože to jinou cestou nejde a samozřejmě jiná cena odkupu bude v okamžiku, kdyby se to kupovalo a je tam 30-letý kontrakt a jiná cena odkupu bude za to, když tomu za 2 roky skončí kontrakt, protože v okamžiku, kdy, to asi se mnou budete souhlasit, že v okamžiku, kdy ta společnost sice je provozní a vlastní provozní techniku a vlastní ty zaměstnance, ale nemá kontrakt, tak asi má jinou hodnotu, než v okamžiku, kdy před ním stojí to, že to 30 roku ten monopol ovládá. Jo? To znamená, poslední věc, na kterou bych se chtěl zeptat, je jak kdyby ten pohled. Co můžou lidi ovlivnit tím, že tam navolí lidi? Rozumím. A druhá věc, jakou cestou byste to vlastně řešili v okamžiku, kdybyste měli i sparťáky, protože to je jasné, že to bude jako souhra nějaké buď koalice nebo politických konsenzus, tak jakou cestou byste šli a jak byste asi viděl to, že za kolik by se to dalo koupit nebo kdy je optimální to koupit? Já budu pokračovat v tom, rozumím vám, mám 6 minut, zkusím to stihnout. Vzhledem k tomu, že jsem byl členem zastupitelstva města Ostravy 12 roků, věřte, že vím naprosto přesně, jak to udělat. Jako všichni ekonomové vám budou kvíčet, že to je prostě nevratný krok a do minulosti se nesmíme dívat. Ne, jde to jednoznačně. Musí tady být ale samozřejmě vyjádřena naprosto vyhraněná vůle zastupitelstva města Ostravy, které řekne dneska zastupiteli, první varianta, kterou naznačuji. Já jsem řekl, že od 1. ledna 2023 to bude. Takže první varianta, my řekneme zastupitelům, kteří jsou v představenstvu akciové společnosti OVAG, že od 1. ledna bude nákladová cena, ať si to zjistí, to není těžké to zjistit. Tady jsem to trošku popsal, jestliže to je 82, 83, tak to bude trošku míň, nevím, jestli trošku 10 korun, 5 korun, 8 korun, nevím to dneska, ale oni to ví, že prostě tam je částka, která tvoří ten zisk, která tam nemusí být a ta společnost pojede prostě. Náklady budou se rovnat výnosům. Toto musí být zachováno samozřejmě, jako samofinancovatelné. Či zástupci v představenstvu akciové společnosti OVAG dostanou úkol od zastupitelstva, že od 1. ledna bude nákladová cena a který musí společnost splnit. Pokud to nebude chtít s tím souhlasit zahraniční společnost, tak v tom usnesení zastupitelstva se už řekne samozřejmě, tím pádem nepovažujeme tyto lidi, oni jsou dneska členy zastupitelstva města totiž. Sedí tam i primátor. Za zástupce města v této akciové společnosti, a protože zastupitelstvo je nemůže odvolat, až valná hromada, tak avizujeme, že na valné hromadě, která bude předpokládám květen, červen příští rok, budou odvoláni a budou tam dosazeni lidé ze zastupitelstva města Ostravy. Nechci, aby tam byli uvolnění členové, aby tam měli další náměstci nebo primátor, další sesle, další prachy. Normálně z opozice lidé a ti budou dělat tuto politiku. Prostě bude nákladová cena. Pokud i dál s tím zahraniční společnost nebude souhlasit, naznačíme po analýze od roku 2000 nebo 1998-99, kdy berou ty zisky, které jdou pryč z Ostravy, to bude tabulečka, to už se na ní těším, kolik set milionů korun ta společnost si odnesla z Ostravy do roku 2022, respektive 2023. A řekneme, no tak vy jste si odnesli jen 200, 300, 400 milionů korun, kolik za tu společnost chcete, protože my ji budeme spravovat, je to vůle lidů vyjádřena ve volbách a vůle drtivé většiny zastupitelstva města Ostravy. Kolik za to chcete? Nabízíme korunu. Pane Novotný, slyšíte dobře, nabízíme korunu a uvidíme, co řekne zahraniční společnost. Pokud nebude s tím souhlasit a bude drtivě pořád lpět na svých procentech, tak samozřejmě bude to válka mezi městem a společností. A já vám chci říct jednu věc. To město tady je 700 let. Žádná společnost tady není 700 let. Jestliže se vyjádří politická vůle a veřejné mínění, že tu zahraniční společnost tady nechceme, tak tady nebude. Já neříkám, že to bude za měsíc, že to bude za rok, ale nebude tu tady ta společnost. Tak konec konců to je velmi těžké na pochopení. Není. Pane Novotný, ulice vládla, vládne a navěky na této planetě vládnout bude. Jenom na tu ulici musí přijít ne 300 lidí nebo půl milionu, ale 5 milionů lidí. A jestliže přijde na ulici 5 milionů lidí, proto ti zločinci všichni mají média koupená. Protože oni vytvářejí veřejné mínění. Oni se mu nechtějí podřizovat. Ale jestliže zastupitelstvo bude svým plátkem, jakože máme jakési malé noviny ostravské, vysvětlovat lidem to, co jsem tady vysvětloval za těch pár minut, a podaří se nám to vysvětlovat. Já jenom připomínám, když jsem podepisoval tu petici, tak v našem baráku všichni tu petici podepsali bez jakýchkoliv otázek. Já jsem byl velice překvapen. Nikomu jsem nemusel nic vysvětlovat. Všem je všechno jasné. Lidi, které bych nikdy nedonutil něco podepsat jiného, ale ohledně vody všichni souhlasili s tím, co razíme. Takže nebojme se toho, musíme vytvořit politický tlak. Není jiného silnějšího tlaku než politického tlaku. Není jiného silnějšího tlaku než politického tlaku. Na zahraniční společnost řekneme ano, tam žádný Francouz nepracuje, vy nám nepřinášíte vůbec nic, jenom chcete zisk od lidí, kteří mají své starosti dost v Ostravě se svým živobytím, a ještě jim nebudeme přidávat dražší vodu, kterou tady produkujete tím, že chcete zisk od vaše z Ostravy. Jestliže toto se nám podaří, tak prostě zvítězíme a je to otázka tohoto volebního období. Já neříkám, že to bude za měsíc, ale nastartujeme to na zastupitelstvu, předpokládám, pokud se tam dostaneme ještě letos. Super. Pane Štědroň, teď jsme to úplně perfektně skončili, je 15:15, takže máme to tak, jak jsme se domluvili. Já vám moc děkuju, protože v podstatě vy jste odpověděl i na některé věci navíc, ale to vůbec nevadí. I ten váš pohled, i ten váš politický pohled. V podstatě jste řekl i to, že chápete, že to bude politický konsenzus. Děkuju za tohle, přeji, aby lidi si to poslechli, aby se vám dařilo těm lidem to srozumitelně říkat. Pokud se dostanete do zastupitelstva, tak abyste našli parťáky. Lidem přeju, aby zvolili lidi, kteří se budou schopni v tom zastupitelstvu společně domluvit na to, pojďme ty přirozené monopoly a tady v tomto případě tu vodu dostat do vlastních rukou. Naschledanou, s pánem Bohem.